Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je teda challenge s mojí kámoškou. Ahoj. A bude to 7 second challenge. A to je teda, že prostě každá má 4 úkoly, samozřejmě může mít být víc. A my máme teda 4. A musíte to prostě stihnout za 7 sekund. Tak to začne. Takže... Tak jo, já jsem ruku. Ty tam teda na papírku, dobře se posunu na přečtu. Za 7 sekund přines... Za 7 sekund přines něco modrého. To je modrá. Dokonce dvě barvy, světla a tma. Tak to zvládla. Teď teďka, tak jo, teď jdu na. Ježišmarja, doufám, že to zvládnu. Nebojte se, ne. Za 7 sekund ořezej pastelku. Nebo tušku. Jo. Jo. Tady. Je ořezaná. Dobře. Je teď já, jo? Jo. Za 7 sekund vyjmenuji 6 youtuberů. Hogi, Falenka, Shopaholic Nicole, Gogo, Ment a Videl. Ty vody. Ale jako dobrý. Teďka. Tak jo. Ježišmarja. Teďka to bude trošku těžší. Ne, nebude to co. Takže za 7 sekund řekni 4 slova v angličtině. Hello. Dog, cat, sheep. To je ono. Jo. Hezky, já jsem dobrá. Tak jo, dobrý. Za 7 sekund zakřič okna ahoj. Jak se otevírám v okno? Ahoj! Ty jo, zvládla to. Jste tam nějaký lidi? Ne, já nevím. Sakra. Počkej, já si kopnu. Ježíš, tamhle koukala jedna paní z okna. Tak jsem aspoň zpříjemnila den. No, tak jo, no. Teď ty. Tak jo. Když já teďka nastartuju. Takže. Za 7 sekund otevři okno. Jo. Takže jo, já jsem to zvládla, jsem dobrá. Jo. To je teda u mě poslední. Za 7 sekund se dotkni Filipa postele. A ty jo, dobrý, zvládlo to. Takže máš jako, že 4 dobrý, že jsi všechno zvládla. Jo. A teďko u mě to bude taky poslední. Za 7 sekund vezmi flašku od Arizony. Tak jo, dobrý. Tak jsem to zvládla. Jo. Takže každá má 4 body, takže to je prostě nerozhodně a... To je asi konec tohohle videa. Proto nezvládám. Jenom se vyplakej. Já jsem nebyla. Takže tohle ty... Já prostě neumím mluvit, já si musím tady doktorovi, který mě naučí mluvit. Já to za tebe řeknu. Takže tohle by bylo konec našeho videa, my se s váma loučíme. Dejte like. A odběr. Like. No to ne, už radši like. Pište do komentů, jestli byste chtěli ještě nějaký videa s kámoškou a... Ahoj.